Boží, to je ono, radíme, vidíš to? Radíás, radíme, dávej si pata na obzi. Pojď teď! Dobře, borci. Adame, rej to vzadu! Na těsno! Dobrý. Skoda. Dobrý. Maja si postaví balón, Domčo, pojďme. Pojďte k sobě, radíme s Dominikem. Domčo, pojď se. Dejve, doplně. Vyru, Arabe, hrej, hrej. Otoč druhou stranu. Pojď! Doraz! Si děláš srandu, ne? Dobíjáme! Pojďme! Hoši! Hlava! Hej! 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 Dobrý, dobrý, pojďte!
na ně! Za Lutkovice skóroval Majzlík Pavel dvakrát a Adam Pančocha. Majou, první se. Vík.